Čus, to Šuvrejka, dneska do Šuvrejka z dalšího Minecraftu a dneska tady máme další pokračování z Infinity Roomu. Tohle je mapa, ve který jsme vlastně se nacházíme ve virtuální realitě, což je celkem docela dost zajímavý, nebo teda spíš v místnosti, která se vždycky přetvoří ve virtuální realitu. A vlastně máme tady ještě krásně v nabídce jakoby tři další minihry, které vlastně musíme udělat, abychom získali takový tři klíče. A jakmile ty tři klíče získáme, dáme tady do tohohle počítače, nebo spíš teda dolů tam do tohohle, tak vlastně se stane to, že konečně budeme moci odejít tady z této místnosti, protože my jsme tady krásně uzamčený. No a doufám, že to nebude takový pain jako minule, protože minule to bylo strašně dlouho a já doufám, že to bude dneska trošičku lehčí. Teda pokud samozřejmě nemáme na mysli tam ten parkour, to bude opravdu hodně špatný. Nicméně samozřejmě pokud se vám bavili, líbí, hoďte určitě like a nezapomeňte lidi hodit i klidně i subscribe na tento kanál, má odběr, hoďte ho tam, nezapomeňte zapnout i zvoneček, ať YouTube samozřejmě vám hází ty upozornění na ty videjka nový. Protože YouTube to prostě nehází, takže je to prostě úplně na prd. A samozřejmě taky lidi můžete zvážit možnost členství na tomto kanále, protože máme v plánu vydávat videa o jeden den dřív pro ty z vás, kteří budete mít členství. Takže se to celkem vyplatí, protože můžete flexit před ostatníma, že jste viděli videjko dřív. No nicméně, ale my se jdeme do toho pořádně vrhnout, začneme samozřejmě tím nejlehčím, co tady máme, což by měl být samozřejmě puzzle a já doufám, že to samozřejmě co nejlehčí bude, protože jestli to lehký nebude, tak to bude hodně špatný. Pojďme se do toho vrhnout, hodíme to tady do počítače a celá ta místnost se kompletně předělá na puzzle, což je úplně totálně luxusní, jak se to vždycky předělá, to úplně strašně se mi to strašně líbí, to chápem se. Ježišmarja, první level z 20, Kriste. No tak to bude hodně zajímavý. You can push lodestone, jasně, takže my můžeme takhle jakoby táhnout před sebou, když to tak v podstatě řeknu. A máme to vždycky dostat právě na ten zlatý bod, když to tak vlastně vezmem. Co už zatím teda ve finále není zas tak těžký, podle mě to teda zatím je to úplně totálně jako jednoduchý. Takže já budu doufat v to, že to bude v pohodě a že to nebudeme muset nějak jako tady, no, tryhardit, chápem se. Počkej, já vlastně tohoto musím takhle, počkej, já to otáhnu takhle. A teď to můžeme otáhnout tímhle tím směrem. OK, dobrý. A teď otáhneme teda i tenhle ten a jdeme teda dál. OK, nice. Zatím teda máme jakože menší tutoriálek. Blocks slide on ice, jasně. Takže ono to potom ledu krásně takhle jakoby slideuje. OK, takže teď už máme teda, ne že tutoriál, ten tutoriál byl předtím, ale teď už máme teda regulérní level, jo. Takže jdeme se do toho vrhnout, hele. Teď musíme nejdřív tady tyhle ty první bloky nějak teda tam dostat. Vypadá to, že budu muset nějak pořešit tamhle na té straně nejdřív, jo. Takže já to budu muset nejdřív takhle dát teda sem. Potom to odtáhneme teda někam jinam, jo. Takže hele, sem a dostane to tady na tu stranu. Super. A teď to je jedno tady. Skvělý. Můžeme tady tohoto teda vrátit zpátky. Možná bych to teda dal úplně kompletně na tu stranu, takhle hezky. A já to budu muset dát, jo. Hele, tohle to bude hodně zajímavý. Já to teda možná tam jenom na ten roh a bude to v pohodě. Šup, dostane se tam. Tak, ještě sem. A dostane se tady k tomuhle tomu, že to dáme sem. Skvělý, hele. A teď jenom na to vyskoč. Ne, nebude to fungovat. Tak, je to tam. Nice, pohodička. Tak už jenom dostaneme tenhle ten jeden do toho tam, kde má být a máme to taky úplně v pohodě hotový. Jenže na to, že to teda je jako teprve pátý level a budeme jich musel udělat 20, tak to bude strašně na dlouho, tomu věřím, tyjo. To bude ještě hodně zajímavý. Teď se na to fakt zvědavej, co sakra budeme dělat, když to budeme muset dostat právě na nějakou tu určitou stranu, jo. Čušte na to. Když čučím na to, že to bude úplně v pohodě jednoduchý, protože viděli jste sami, že to tam je takhle krásně předpřipravený. Dobrý, a už jenom takhle dostat to na tu stranu a máme to hotový. Skvělý, OK. Co tady máme? Pozor, máme tady konečně i nějaký nový blok, emerald blok, který může být posunutý prej pistnem. OK, vidíte to sami. To je docela jako zajímavý, ale nevím jako k čemu mi to je, jo. Nevím k čemu mi to bude, jako uvidíme ještě sami. Já to teďko dostanu takhle. Počkej, jak to mám jako sakra udělat? Jak to mám? Jasně, já už to chápu. Já to nesmím dostat přímo hned na to zlatý, protože by mi to zmizlo, ale vidíte to sami? Nic se nestalo, kámo. To si děláš legraci, ne? Počkej. To bude hodně zajímavý. Jak to? Cože? Já budu, to mi chceš říct, že já, ne, počkej, co? Já teďko nechápu, kámo, co mám teďko sakra dělat, jako. Vůbec teďko nechápu, co sakra máme dělat. Jo, takhle, okej, okay, počkej, tak to posuň. Aha, jasně, ale myslím si, že jsem se teďko dostal do úskalí, protože tohle jsem asi neměl udělat. To jsem podělal, lidi, tohle jsem podělal, potřebuji reset. Dobrý, už jsem teda udělal jeden, a teďko už jsem ten druhý a
Dobrý, hele, už máme skoro 10. level za chviličku, to je docela jako rychlý. Já bych nečekal, že to bude takhle rychlý, ty kráso. Teď jsem na to sakramensky zvědavej. Už jenom, no když, ne, nejsem na to zvědavej. Protože čuš na to, to je jednoduchý. To už jenom tohle dostaneme takhle krásně na ten konec a čus, mám to. Ježišmara, dobře, takže to máme jako z dvou stran, jo. Potěž pán Bůh, musím to teda dát tamhle na to, na ten, něco s tím emeraldem, to jako pořešit. Takže, pojďme teda takhle sem, jasně, můžu to dát ještě sem, jasně, taky v pohodě. Ty kráso, počkej, no tak teďko toho bude hodně zajímavý. Já nevím totiž, jak se dostat tamhle k tomuhle tomu, aby se mi to tady odhouplo ten piston, jo. To teda teďko nevím, počkej, jo takhle, možná, hele, šup, okej. Okay. Mám to, teď už to jenom odtamtud dostat? Dobře, mám to, v pohodě, je to v pohodě. Tak, skvělý. A emerald v tom případě dostaneme takhle sem. Jo, a teďko dostaneme jenom tenhle ten blok. Ježíš má. Ne, počkej, já jsem možná udělal chybu. Neudělal. Je to v pohodě. Neudělal jsem žádnou chybu, je to úplně totálně v pohodě, máme to další za sebou. Krása. Level 11 z 20. Pozor, máme tady redstone blok, jo. Ten jsme teda doposavat neměli, jo. Takže moc podle mě stačí, když to dáme takhle tohleto. Redstone blok dostaneme právě tamhle k tomu redstoneu, který právě asi se aktivuje, předpokládám, jasně. A my to dostaneme teda takhle krásně sem. Ale jo, teďko potřebuju ten redstone blok. To je docela zajímavý, že ty bloky taky vlastně teda můžeme takhle dávat jako na nějaký určitý místa. To je hodně zajímavý. OK, takže redstone blok potřebujeme sem. Tím pádem se mi to otevře a budu tohle ten blok moc dostat sem. Jo, ale já budu muset na 100% nějaký tenhle ten blok teda dostat tady do tohohle ledu. Jo. No potěž pán Bůh, teda jako to bude ještě hodně zajímavý. Takže hele, pojď sem. Ty kráso, tak teď vůbec nevím, hele. Teď třeba jako vůbec nevím, jo. Čuš na to, jo. A prostě nevím jako jak to mám dát do toho prostředí. Teda, už vím lidi, čuš na to, stačí, když to dám takhle sem, potřebuji dát tohleto tady takhle, a tohle ten redstone blok dotáhnu hezky takhle na tu stranu, a teď už jenom dotáhnu takhle krásně, čuš, mám to tam krásně hotový, a teď už jenom ten jeden blok, hezky přesuneme až tamhle, hezky nakonec, easy, další blok, prostě no, další level za sebou. Tak, tady jsem to teda dostal teda na tu stranu, kde já potřebuji teda, no, dva bloky, jako to bude ještě hodně nějaký vtipný, takže takhle sem, tohoto dostaneme sem, skvělý, no a teď jak to sakra vytvořit, abych dostal tady tohleto, to jsem přesně nechtěl, dobře, abych to dostal na tu stranu teda, no. Jo, já teďko fakt nevím, já teď fakt nevím, co mám dělat, hej, ale jako vůbec, jako vůbec, čuště na to, já když to dostanu sem, tak se mi to nikam jako nedostane, jo, já potřebuji, abyste dostal tamhle. Co s tím mám dělat? Lidi, tak nějak jako už mi to došlo, no. Jako nechci mi říkat, ale je to strašně jednoduchý. Já jsem tady nad tím přemýšlel jakou dobu a bum, jedno a bum, druhý. Prostě jsem úplně mimo. Dobře, teď musíme teda nějak pořešit tady tyhle ty redstone, jo, ale těžko říct, že se mi to tady jak hezky otevře, dobře. Jo, a co mám v tenhle ten moment teda jako dělat? Takže já teda to mám takhle dát dostat teda na nějakou tu stranu. Chápu dobře. Jenom problém je, že teda. Aha, jasně. Já už asi chápu. My to musíme teda tam nějak dostat, jo. Takže možná ten redstone blok, ten se tam nějak hezky dostane, super. To jsem jenom dělat tady, ne? Vlastně a ten, k čemu potřebuji já to vůbec ten emerald? To by mě celkem zajímalo, k čemu já vůbec potřebuji? Podle mě k ničemu, ne? Easy? Já nevím, jako co by to bylo tak těžkýho. No, to bylo docela divný. OK, hele, tady máme teda, koukám, redstone blok další, jo. Takže to já budu muset takhle hezky pořešit. Já budu potřebovat právě ten emerald dostat teda asi nejspíš sem. Co tady? Tyjo, hele, tak tohle to bude hodně zajímavý. Tohle bude hodně zajímavý. Já potřebuji teda asi nejspíš emerald dostat teda sem. Jenže on se propadne, že jo. To teďko teda fakt nevím. No, teďko tohoto fakt teda nevím, teda jako jo. Tohle fakt teď nevím. Možná kdybych tenhle ten blok dostal. Čkej, dostaň se tam. Kámo, on nemůže dát ten emerald, jo, dělá si srandu. V tom případě, pokud se to nemůže dostat na ten emerald, tak já to musím tady nějak vyměnit, hele. Protože musíme teda hejbat s emeraldem. Musíme hejbat s emeraldem na 100%. Tohle to půjde sem. Musíme to tam dostat teda tu šedivou místo toho emeraldu, jo. Tak, skvělý. Doufám, že ten emerald teda může se hejbat, protože jestli se emerald nemůže hejbat, tak jsme úplně taky totálně v řiti. Dobrý, dokáže se hejbat, je to v pohodě. Emerald posuneme krásně k tomuhle tomu. Můžeme teda dostat konečně tady ten redstone blok. Jo, a redstone blok vlastně my dostaneme tady na tohleto, kde my vlastně ten emerald takhle můžeme konečně vytáhnout a dostat ho tady na tohleto a vlastně i tenhle ten redstone blok můžeme dostat sem. Skvělý. Fú, no tak to si děláš legraci, ne? Samej led tady, jo. Tak tohoto jsem na to zvědavej. Potřebujeme to dostat sem, jo. Tak tohoto bude hodně vtipný. Takže, když to dáme sem, tak to dostaneme potom sem a dostaneme to potom sem a dostaneme to sem. Takže tohle by mělo být úplně totálně jednoduchý, jenom v podstatě takhle to budeme dávat na ty určitý strany a jenom takhle hezky do kolečka furt to teda pojede, jo, takže by to mělo být úplně totálně jednoduchý
Je to tam. Čus, 17. level už máme, ty krása, už jenom 3 levely a máme konec s puzzlama. Takže, tady teďko musíme teda začít tím, že tam teda pomalu jistě budeme dávat teda asi tyhle ty bloky, jo. Takže hočky, začneme teda tady s tímhletím, nejdřív to posuň, já potřebuji tam dát nejdřív ty bloky, že jo. Protože tam to musí být nějak přesně za sebou, ještě jeden blok potřebuji. Možná by stačil i klidně jenom tenhle, díky, a teďko potřebuji redstone blok. Ten dáme takhle na to, tím se to aktivuje. A stačí, když tam dám teda jenom jeden blok a mám to vyřešený, ne? Podle mě. Počkej, ne, vlastně ten jeden blok, tím se to zaplní tady a tím druhým blokem se to zaplní konečně tam, kde to se to zaplnit má, takže to bude easy. Čuš na to? Easy. Hele, ty levy jsou teda v pohodě, jako úplně v pohodě, já jsem čekal, že to bude fakt jako těžší, jo. Díky bohu za to, že není. Ok, hele, tohle ten teda dáme sem, to je úplně v pohodě. Potřebuju tady teda něčím to zaplnit. To teďko se přiznám, že vůbec nevím jak. Počkej, jo, když to zaplním tady, tak to zaplním tady. Aha, dobře, to je celkem zajímavé tohleto. No, jak to tam posunem? Jo, potřebuji asi ten redstone, aby se teda posunul, jo. Takže to posuneme sem. To je docela špatně posunutý podle mě. Než to posuneme spíš sem. Jo, počkej, ne, já to potřebuji dát o jeden blok, tak, šup. A teď potřebuji ten redstone tam hodit. Skvělý. Ne, to jsem nechtěl. Takže znova zase, jo, úplně totálně odznova, to i tady opravdu chce taková ta preciznost se musíte jako dělat, jo, takže, hele, sem, díky. Skvělý. A teď to potřebuju dostat úplně na samotný konec. Sem, protože ono, když to teďko dáme sem, tak moc to by se to hejbilo zase zpátky. Easy. Fůha, 19. level a vypadá to už docela těžce teda jako, takže to bylo ještě vtipný. Potřebujeme nějak redstone blok dostat, jak to mám dostat sakra sem, to fakt nevím. No to bylo ještě vtipný, jak ten redstone teda jako nějak jako tady posunout, nebo dostat to tady k tomu, aby se ten redstone signál nějak jako udělal, no. No, já bych začal asi nejspíš tím, že bych měl asi nějak získat tyhle ty kostky, ne že je dáme rovnou tady do tohohle, ale že bychom je měli získat právě proto, aby to tady šlo někam sem, aby to udělal takovou jako barikádu, jo, jsem si říkal tak nějak, takže pojďme se na to vrhnout, nějak to tady teda jako udělám, takže pojďme dát třeba tohleto sem, a když to posunu sem, tak takhle se mi udělá krásná barikádka a dostanu takhle jednu tu kostku takhle sem, teď to vrátíme o jednu zpátky a máme teda takhle krásný dvě kostičky. To je super, takže rovno to můžeme posunout tady do tohohle, tak easy, a uděláme si teda takhle nějakou teda tu malou barikádu, jo, takže rovno takhle ty dvě tam dáme, skvělý. Tak, teďko potřebujeme dostat tuhle tu kostku, takže, pomalu, ale jestli to takhle tak sem taky hodíme, jeden, dva, dobrý, a teď do tohoto posunem, skvělý, ještě můžeš o kousek, rovno to tam můžeme hodit, hele jo, a to tam rovnou máme, tak, dobrý, máme, ještě poslední, udělal jsem to blbě, potřebuji jednu jedinou kostku a teď to musím dělat zase od začátku, to je fakt úžasný. Tak a je to tam, skvělý, takže už jenom jedna kostička a už to máme hotový, čuš ty na to prostě, už to bude v pohodě, už to bude v pohodě, já tomu věřím, že tentokrát už to doděláme hezky, tak. A to nesmíme dát až do žlutý, jo, prostě musíme to teďko takhle tady nějak nechat v tom, protože teď se nám to tady otevřelo a my můžeme teda konečně nějaký ty kostky dostat právě do těch zlatých bodů, takže už by to mělo být totálně v cajku, věřím tomu, čuš ty na to a už jenom jednu kostku a pak už to máme vyřešený. Ale poslední zlatá, dobrý, ještě máme 20. level, nechci říkat, ale tenhle ten díl asi nejspíš bude jenom v opazlu, protože to je úplně totálně šílený, protože se mi to tady z toho zamotala celá hlava a nečekal bych, že to bude takhle dlouhý, fakt bych nečekal, že to bude takhle dlouhý, nicméně, pojďme se do toho nějak vrhnout, potřebujeme to tady nějak zaplnit, takže já to vidím asi na to, že potřebujeme teda redstone tady sem, ta tohoto potřebujeme taky nějak zaplnit, ale to potřebujeme zaplnit touhletou kostkou, jasně, takže hele, začneme teda tím, že redstone hodíme takhle úplně kompletně sem, tuhletu kostku dáme teda sem a redstone hodíme takhle tomuhle tomu, aby se zaplnilo to tady zase tady na té straně, jo. Hodíme tuhletu, aha, tak tohoto kostku teda nehodíme sem, tak tohoto posunem tady sem, tak to mám ale kámo vyplnit, jo počkej, já vím asi, redstone, jak tohoto sakra mám udělat, jak to mám sakra udělat tohleto, no to já teďko fakt nevím, já bych normálně čekal, že tady sem hodím tuhletu kostku a to zapne a ono to není redstone blok, takže to je docela dost na prd. Pojďme dát ještě jednou reset, dáme ještě reset a já to spíš udělám v tom stylu, že tuhletu kostku hodím asi až sem. Hodíme to tady, zaplníme to tady, protože tady to evidentně potřebujeme zatím momentálně teďko víc než teda jako tady tohleto, bohužel, co se dá dělat. Tak, teďko kostku hoď prosím tě k tomuhle a redstone blok máme teda tady, takže teď to můžeme vyplnit tady. Tyjo, hele, já jsem five head jak sviň, úplně totálně, hele. A teďko můžeme tohoto dát krásně sem a voila, je to hotový.
Takže skvělý, získali jsme teda klíč právě k, no, za tenhle ten puzzle, v podstatě, když to tak vezmem. A ten klíč rovnou teda on krásně hodí do té čestky a je to hotový. Nádhera. Ale jako nečekal bych, že teda tyhle puzzle budou tak dlouho trvat, jakože jako fakt to bylo dlouhý dneska, jo. Fakt to bylo dlouhý. Takže omlouvám se, ale bohužel teda uděláme z tohohle ještě třetí díl, kde my budeme teda, tady půjdeme na ten parkour krásný, to bude fakt jako úžasný. A ještě bychom tady měli mít, cože to je přesně, kombat, ježiš, já budu bojovat. Uvidíme, jak to dopadne, doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like a uvidíme se někdy příště. Zatím, čus!